Poprvé po pádu komunistického režimu hostila Praha mistrovství světa v roce 1992, a to společně s Bratislavou. Vztahy českých a slovenských politiků ale skřípaly. Společná federace obou zemí vydržela jen do konce roku. Státní majetek měla mezi občany rozdělit kuponová privatizace, která odstartovala svým prvním kolem. Češi začali objevovat fast food. Americký řetězec otevřel svou první restauraci ve Vodičkově ulici v Praze. Československo bylo oficiálně připojeno k celosvětové síti internet, o kterou se ale zatím zajímala jen hrstka nadšenců. 90. léta v Tuzemsku barvitě vykreslila režisérka Věra Chytilová ve filmu Dědictví. V zahraničí se podepsáním Maastrichtské smlouvy zrodila Evropská unie. V amerických prezidentských volbách zvítězil Bill Clinton. Poprvé v historii se šampionát hrál vyřazovacím systémem a náš národní tým na něj doplatil krutou porážkou na nájezdy s Finskem, když ještě 2 minuty před koncem mířil do finále. Václav Havel, který se jinak držel stranou sportovních událostí, zcela výjimečně navštívil utkání o bronz, ve kterém mohl vidět, jak domácí tým zvítězil nad Švýcarskem.